jsou všude. Zasahují do prostoru každého z nás. Korupce, státní dluhy, příživnictví, nekvalitní vzdělání, ostudné důchody. Dinosauři minulých let. Je konec dinosaurů. Už nevolte menší zlo. Volte věci veřejné. Přivádíme do politiky mladé vzdělané lidi, ochotné pracovat pro všechny poctivé obyvatele této země. Bojovat proti korupci, proti prorůstání zločinu do politiky, policie, soudů. Vytvářet společnost, která bude spravedlivá, bude chránit slabší a dávat šanci všem schopným a spravedlivým. Nabízíme vám naše řešení a práci našich lidí. Náš program jste vy. Rozhodnutí je na vás. Už nevolte menší zlo. Volte věci veřejné.